Takže pane starosto Bělotína, jak jste se vůbec dostali senka do Hýsel? Jak to začala spolupráce, ježdění ze Severní Moravy sem? Tak letos jsme tady jako tradiční autobusem, pokud se ptáte, jak jsme tady dostali, ale jinak jsme tady už po šesté a ten nápad vzniknul 2009, 2010, když jsme měli u nás povodně, kdy Tibor, protože jsme známe ze Svazu města obcí, nabídl nám jako pomoc obce Hýsly po potopě a když jsem si zjistil, kolik obyvatel máte, tak jsem si říkal, Tibore, neblázni, to nemůžeš myslet vážně. A on říká, tož my vám aspoň přijdeme zaspívat a přivezeme víno. No a bylo to vole úspěšné, my jsme pozvali všechny, kteří po povodní pomohli a v té době tam přijel zaspívat právě váš sbor a tak jsme dali řeč a řeklo se, máme u nás košt, no a to bychom tady každý rok a je to úžasné. Takže vás dojelo dneska? Letos nás dojelo 2,30, no trošku možná méně, protože máme zároveň dneska už ten kalendář je tak narvaný, jak je, tak máme dneska zrovna výročku myslivců a to je velká skupina lidí a plus manželky a tak dále, takže je nás tady letos 2,30. Je to o cosi méně, ale myslím si, že zase jsme maximálně spokojení už s tím, že se tady můžeme s lidma potkat a že si můžeme zaspívat a taky, že jsme mohli popřát Tiborovi hodně úspěchu v tom boji s jeho nemocí. Víme, že to není jednoduché a přejeme nejenom jemu, ale i všem Hýslákům hlavně zdraví. Tak děkuju. Díky. Dobré.